Dobrý den, Čína. O ní se v Česku v souvislosti s e-commerce příliš nemluví. Přesto v ní hraje minimálně v tom globálním měřítku velmi důležitou roli. Jaká role to je, co na čínské e-commerce obecně sledovat a jak to ovlivní třeba do budoucna české e-shopy, případně jak už je to ovlivňuje dneska. Si budu povídat se zakladatelem Monkey Data a Lemonera Honzou Laštůvkou. Honzo, ahoj. Jirko, ahoj, zdravím. Na začátek taková možná složitá otázka překvapivě. Kdo je lídrem e-commerce ve světě? No, Čína je lídr z pohledu velikosti trhu určitě. A to jak toho zákaznického, kde je dneska nějakých 850 milionů zákazníků, kteří jsou jako digitálně dostupní. To znamená, je to reálně trh, kam ty můžeš skrze e-commerce cílit, takže to určitě vede Čína. A teď právě v poslední době už je vidět, že se začíná určovat trendy i v tom, jako nabídce, to znamená, jakou formou prostě ten e-commerce rozvíjí, jaké služby se tam rozvíjí, jak vlastně ty technologické firmy staví ty produkty, jak je marketujou, jak je k těm zákazníkům dostávají. Takže už nejenom ta velikost, ale i ta inovace, i vůbec to nákupní chování najednou je podle mě vidět, že se přesouvá, že ty trendy toho, jak by to mohlo i u nás na západě, potažmo v Americe vypadat, už jsou najednou i v Číně. Takže myslím, že se postupně dostává i do toho v vozovkách leadershipu v těch inovacích, což jako v kontextu Číny, nevím, jestli slyšíme rádi, ale za druhé máme všichni ten background z historie, že Čína je primárně jako svět, který si představí z pohledu nějakého plagiátorství nebo něčeho, co oni jako kopírují, následují. Když tady si myslím, že už najednou vzniká možná poprvé v historii, v té novodobé historii, směr, kdy ta Čína může inovovat a může ukazovat trendy. No a přijde ti, že Čínu z Česka, řekněme, podceňujeme, protože my, když většinou mluvíme o někom velkým ze zahraničí, tak mluvíme samozřejmě o Amazonu a obecně o Americe, ale nemluvíme vůbec o Číně. Já si myslím, že je otázka, z jakého úhlu se na to díváš, jo? Že všichni známe Čínu, myslím si, AliExpress, tady už jako velká spousta českých spotřebitelů velmi dobře zná, používá ho. Myslím, že ovlivňuje do velké míry už i český e-commerce z pohledu nabídky, že, nebo i v Americe, když jsem byl ještě i pár let zpátky, už fungovaly služby na dropshipping, které byly přímo navázané na to, že si to zboží objednával z AliExpressu, protože díky tomu, a oni to vlastně distribuovali těm zákazníkům pod svým brandem na tom tamnějším trhu. To si myslím, že se děje už poměrně ve velkém i tady, protože vlastně ten AliExpress už je schopen to doručit rychleji a zdarma, což je jako extrémně lákavé samozřejmě na straně té dodávky. Takže já si myslím, že tady z toho pohledu už je nám Čína známa. Velkou neznámou, a toto i pro mě se přiznám, je vůbec jako jít tam expandovat nebo jít tam dělat biznis, rozvíjet tam e-shop, rozvíjet tam startup, je asi pro velkou většinu z nás jako neznámá věc. Je to na diskuzi, takže říkám, ale tak teď mě napadlo vlastně jako úspěšný český podnikatel v Číně, jako můžeme říct jako Good Baby, jo. Jeden z těch founderů je Čech, byť částečně žijící v Německu, tak je to jako nějaký úspěšný příklad toho, jak by to, že v té Číně se dá nějak podnikat. Otázka je potom, jak asi ten strach možná pramení i z toho, jak to funguje na tom tamnějším trhu z pohledu režimu, který tam panuje a podobně. Takže řekl bych, že fakt jako Čínu známe z pohledu toho, že všichni víme, že tam většinu věcí, co na sobě máme od tama, dokážeme si jednoduše objednat kryty na mobil za 50 centů z Číny s dopravou zdarma, ale asi málo z nás uvažuje o tom, jestli se tam dá expandovat. Je to jenom by the way, jako je docela zajímavý, proč je ta doprava zdarma z té Číny. To nevím, jestli víš ty, potažmo diváci. Nevím, pověz nám to. Ale je to tím, že to dotuje vláda, jo? Že vlastně, že ta čínská pošta vlastně dotuje ten transfer těch věcí tady, aby podpořila, jo? Což je najednou trošku nerovnováha jako v rámci nějaké konkurenceschopnosti na globálním trhu u nějakých jiných států potažmo služeb, takže i to je docela jako argument k tomu, jak ta Čína vlastně funguje jinak. Jak se tamní e-commerce v čase vyvíjela?